Ženy i muži tělovýchovné jednoty ČKD Blansko v ligových soutěžích stolního tenisu hráli v sobotu 13. března shodně s posledními týmy tabulky. Očekával se tedy plný bodový zisk. Naději se podařilo naplnit beze zbytku. Ženy si v první lize hladce poradily se Sokolem Brno. V úvodní čtyřhře jasně zvítězila blanenská dvojice Marie Jirušková a Veronika Ševčíková. V následujících dvou hrách potom Marie Jirušková a Veronika Ševčíková přidali další body. K zisku bodů také pomohla další domácí hráčka Jana Smejkalová. Jediný bod ztratila Petra Suková, která v posledním zápase nahradila Veroniku Ševčíkovou. Stolní tenistky tělovýchovné jednoty ČKD Blansko zvítězily nad Sokolem Brno 1-9-1 a tak stále drží čtvrtou příčku zajišťující postup do play-off. Body Jirušková 3,5, Smejkalová 3, Ševčíková 2,5, Suková 0. Mužský A tým tělovýchovné jednoty ČKD Blansko snadno zvítězil ve Slavkově, čímž si 2 kola před koncem základní části definitivně zajistil vyhnutí se ošidnému play-out. Sokol Slavkov, ČKD Blansko 5-10, body Dudík 3,5, Mikula 2,5, Heger 2,5, Kvíčala 1,5.